Hokejistům a bruslařům se otevřela nová brána do světa sněhu. Sněžné brusle nabízejí další možnosti pořádné zábavy. Můžete na nich chodit, běhat, krokovat, klouzat, otáčet se, skákat, bruslit i lyžovat. Sněžný brusle jako sport pochází z Norska. Je to boží věc hlavně pro bruslaře, hokejisty, který vlastně teď se konečně cítí na sjezdovce jako doma. Jo, nemají ty dlouhé klacky. A třeba tady na Monínci je to úplně ideální, protože ten svah je prostě dokonalý. Mají to tady hezky připravený, upravený tu sjezdovku, takže se na tom dají dělat ty bruslařský tričky, co prostě lidi znají, třeba i z nějakého slalomu a takhle různé točky, i hokejové přešlapování a takovéhle věci. Takže super věc pro každého brusleře. Sněžné brusle, to je ideální vybavení pro úplné začátečníky. Nově příchozí totiž rychle získávají na sněhu důvěru. Začátečníci jsou z těch sněžných bruslí nadšený, protože prostě chci změnit směr, hned dozměním. Spadnu náhodou, prostě se postavím, frčím dál. Ta doba výuky, když jsem v životě nestál na lyžích, v životě nestál na bruslích, tak je dvakrát rychlejší než na lyžích. Když se na to stoupnu úplně začátečník, tak jako během pár jízd pochopí ten princip a užívá si jízdu na sjezdovce. Každý, kdo umí bruslit na ledě nebo na inline bruslích, se bleskově naučí ovládat i sněžné brusle. Mírný kopeček, přesně tak, tam si můžu vychutnávat takový ty bruslařský lahůdky, tričky různý, otečky. Když je to prudký kopec, tak zase výhoda pro lidi, kteří se třeba bojí lyžování, tak ten prudký kopec rozhodně zvládnou s nás na sněžných bruslích než na lyžích. Protože kdykoliv, mám to víc pod kontrolou, kdykoliv můžu změnit směr, když spadnu, jednoduše se postavím. Ta sněžná brusle vypadá na první pohled jako přeskáč. Dost lidí si myslí, že jedeme jenom na přeskáčích. Každopádně, když se podíváme dolů, tak tady je plnohodnotná skluznice s kovovými hranama. Ty hrany jsou hodně důležitý, protože třeba na rozdíl od nějakých kluzek nám umožňují mít opravdu 100% kontrolu nad tou bruslí, takže já můžu zastavit prakticky na místě, stejně jako lyžař. Není pro mě problém ani třeba nějaký ledový plotny a takhle, prostě na tom se udržím, ta sněžná brusle krásně drží i na zmrzlý sjezdovce. Jinak zbytek je prostě klasický přeskáč, jo? Rozdíl oproti přeskáčům je pohodlí. Protože přeskáče mají vlastně ten kotník malinko nakloněný dopředu, nebo tu holeň, kdežto my máme přirozenější polohu, protože u nás při jízdě je ta váha víc na patách, takže lidem, když v tom jenom jdou třeba prostě ať už do baru, nebo prostě od auta na sjezdovku, tak se v tom chodí mnohem líp. Samozřejmě na tu chůzi od auta máme na to speciální návleky, abychom si tu skluznici nepoškrábali. Návleky šoupnete do kapsy a užíváte si jízdu. Netaháte těžký liže prostě na ramenu, to, co většina lidí nesnáší. Hokejisté se na sněžných bruslích učí neuvěřitelně rychle. Přesvědčí vás o tom i olympijský vítěz a čtyřnásobný mistr světa Martin Procházka. Na sněžných bruslích dokonce vystřihl i svůj oblíbený blafák do backendu. Dal gól a jak se mu na sněžných bruslích jezdilo? Jak k tomu zvládal svoji hokejku? Celé video s hokejovými parádičkami na sněhu uvidíte už brzy v dalším vydání Bruslí na beton. A když si sněžné brusle osaháte, za chvíli zvládáte i otočky o 360 stupňů a také rychlosti až 100 km za hodinu. Takže rychlý kurz na sněžných bruslích je o tom, že je to podobný, jako když jedu na bránu. Takže malinko těžiště dolů, váha je na patách, nemůžu ji dávat na špičky. A pak je důležité si uvědomit, že ty brusle mají hrany, takže co nejvíc času trávím na hranách. Jo? A když najíždím do hlubšího sněhu, přizvednu špičky. Jinak je to jednodušší, než se zdá. Lidi se toho bojí, ale výsledek je ten, že opravdu je to stabilnější, než si většina lidí myslí jenom na základě toho, když to vidí na obrázku.